jsem tak chodil smutně tady kolem těch trosek a říkám, kruci, kdyby si aspoň ten nůž našel. A ten našel nějaký důstojník a volá, kluci, kdo má ten nůž? Já jsem se tak rozzářil, i tak to přišlo takové jako velice příjemné, a ten přišel takový vojáček a říkal, tady je ten nůž. No tak a říkal, ježišmanko, tak to je on, ten můj milovaný nůž. Meteory, dobré nápady přicházejí každý den, vynikající jednou ročně a geniální jednou za 10 let. A právě jeden z těch geniálních nápadů byl seriál o české šlechtě, hrady a zámky byla místa naší historie. A samozřejmě nedílnou součástí těch dokumentů a těch filmů musí být taky ukázka sídel šlechticů, kde žili, jak bydleli. A to nádherné usazení těch objektů, těch hradů, nejlépe ukážete jedině z helikoptery nebo z letadla. Tak jsme zvolili letecké záběry. V ten osudový den měli možnost vidět z ptačí perspektivy na řece Lužnici položenou 5000 Bechyni, u které bylo kdysi v okolních lesích vybudováno moderní vojenské letiště. Ten den začal zcela normálně po několika denním běžném natáčení. Už nám zbývalo natočit jenom pohledy na jisté objekty z vrtulníku, tak jsem se rozhodl, že bych se na to natáčení i na celý ten, na celou tu zem českou podíval taky z vrchu. Pátek 17. července se stal šťastným dnem pro Ivana Lendla, který ve Washingtonu porazil domácího Jima Greba. Byl ale také jedním z nekonečné řady nešťastných pro tisíce obyvatel Sarajeva a osudovým pro Československo, kterému zvonila hrana jak vyhlášením svrchovanosti Slovenské republiky, tak abdikací prezidenta České a Slovenské federativní republiky Václava Havla. V rámci natáčení toho seriálu, jak jste točili, jsme dostali pokyn, že teda máme s vámi provést ten let po těch hradech a zámcích. Přišli po ránu hoši, dělala se příprava s nima, říkalo se, kudy se poletí. Oba na mě působili takovým dojmem, jako v podstatě po půl hodině jsem si myslel, že znám velice dlouho. Jo. Kluci byli fajn, jak Láďa Káva, tak Karel Jančík, bezvadní. Ohromně jsme si s nima rozuměli, hned na úvod nám ukázali fotky z knížky, jak to vypadá, když spadne vrtulník do lesa, jak vypadá, když spadne vrtulník do vody, takže nás tady jako celkem uklidnili. Dá se říci, že jsme si porozuměli, tak říkajíc, hned podali jsme si ruce, potykali jsme si a hned jsme byli, tak říkajíc, na jedné palubě všichni čtyři, že jo? Než vůbec můžeš točit z vrtulníku, tak tomu předchází velká procedura různých povolení, nařízení, zákazů. A to má na starost produkční, že? Teda Radek Svoboda. Zapomněl jsem v hotelu jeden dokument, který na mě na letišti vyžadovali, tak jsem se pro něho vracel. Tenkrát bylo v plánu, že se poletí takové dva okruhy nad českou krajinou, takže jsem byl zcela klidný, říkal jsem si, poletím další okruh. To bylo Radkovo i naše velké štěstí. To bylo jeho nejšťastnější zapomenutí v jeho životě. Původně jsem měl mít asistenta, protože na tyto větší věci jsem si vždycky asistenta bral. Ale Láďa Sedláček, který teď už je kameramanem, tak ten tenkrát dostal nějakou jinou práci, tak jsem v podstatě si dělal asistenta sám. Já jsem seděl tady na tom sedadelku, které jsem měl vyhražené vždycky pro sebe, protože Honza seděl mi u nohou, aby měl dobrý výhled ven. Jestli vám mohu ukázat, tak asi takhle. Byl jsem přivázaný, vzadu uchycen, s kamerou mírně nakloněný a takhle ve vzduchu v různých výškách, někdy až na 200 metrů, jsme točili ty hrady a zámky. Letělo se nad Bechyní, udělali jsme dvě kola nad zámkem. A pokračovali jsme na Bitis, protože to byl zrovna díl o rodu Kinských. A pan Kinský pracoval po 48. roce v uranových dolech za trest. Já tvrdím o sobě, že nejsem šlechtic. Já se snažím chovat se jako šlechtic. Udělali jsme ten druhý obled, natočil jsem závěr, ukázal jsem v pořádku a letěli jsme, pravděpodobně to bylo směrem na ten Bitis.
Z ničeho nic jsem slyšel takovou nějakou zvukovou, jakoby, jak bych to řekl, zlom ve zvuku, že nastalo jakoby větší ticho. A najednou prostě slyším, vlastně ticho jsem neslyšel, protože jsem měl přilbu, takže já jsem slyšel pořád nějaký rachot, ale najednou slyším, dolesané, je to v prdeli. To se ozval Láďa Káva a já jsem nevěděl, co je v prdeli, ale věděl jsem, že je zlé. No a najednou se prostě ozvalo takový pocit zabučení krávy, takový to. Tak první, co mi napadlo, oči na přístroj a vidím otáčky levého motoru dolů, otáčky teplota dolů. Říkám, něco se děje. Karel okamžitě reagoval zcela profesionálně, kolektiv dolů. Aby jsem udržel otáčky jsem držel, ale zase jsme moc klesali. Pomy nahoru, okamžitě potlačil, protože v tu chvíli začaly klesat otáčky rotoru. Rychlost klesala, my jsme padali, co s tím? A zase to bylo tam zpátky. Oči mě běhali po přístrojích. Kolega mi radil. Klesali jsme furt půl metru až metr za sekundu. Terén se blížil a vlastně my jsme furt nevěděli, kam, jak to dopadne. Jo. Ten vrtulník chytl takový klivky. Takhle mi vybrovali kolena. Už jsme věděli, že musíme to přetáhnout přes ten les. Tak říkáme, do lesa ne. Viděli jsme před sebou rybník, tam se ozvalo do rybníka ne. První fáze toho přistání vypadala zcela normálně, že to bude přistání s doběhem. Najednou prostě to řáklo. Teď začal obrovský kolotoč, to byl takový tobogán, který jsem nikdy v životě nezažil. Pak už nic nevím, pak jen strašný rachot, prach, vůně benzínu a to je tak všechno a potom strašný klid. 7 let starý MI-2 startoval z Bechyňského vojenského letiště v 10 hodin 45 minut a vydal se s filmaři na trasu Příbram, Nepomuk, Jindřichův Hradec a zpět. Po 18 minutách letu ve výšce 140 metrů při 160-kilometrové rychlosti došlo k poruše levého motoru. Osádka neměla jiné řešení, než nouzově přistát. Do toho obilý dopad, ale ještě asi metr nebo metr a půl popojížděl. A teď vjel určitě do bažiniště po tom dešti a propad se mu nos. A jak se nahnul, tak chytil tím rotorem vozem, no a už to začalo lítat. Toto kvílelo, kňučelo, skřípalo, prášilo se, teď smrad, spálené izolace. Pořád jsem si jenom říkal, ať už je konec, protože to bylo strašně stresující. A ta hlína a to palivo nám šlo tou stranou tady vedle mě, takže ten pocit byl takovej, jo. Hlína na prsou, tak už jsem si říkal, už si budu muset zvykat pomalu. V tom momentě jsem slyšel jako hlas, který, to byl asi Karel, zakřičel kluci ven, jo, a na to jsem reagoval, ale to už jsem viděl, že v podstatě byla výhoda, pač jsem nad sebou viděl oblohu. Ta vysazená dvířka nás zachránila, protože ta díra do toho vrtulníku, ty dveře byly nad námi. Teď jediné, co jako myšlenka, která mi proběhla hlavou, to jsem se vlastně v tu chvíli podíval do své vlastní lebky, kde jsem neměl vůbec nic, ani mozek, nic. Jenom tam běžel takový titulek tím kraulem, jak my říkáme, a tam bylo okamžitě ven. Tak jsem se zeptal, jsme všichni, kde jsou kluci? Tak jsem se podíval vzadu, říkám, už tam nikdo není. Říkám, takový kámen mě spadl ze srdce, to si ani nedokážete představit. Jo? Tam teče palivo, jdeme ven. Tak aniž bych viděl jsem, že Karel ještě dělá úkony. Tak ten motor hučí, tady ještě jeden motor, musím ho vypnout, protože to je 900 stupňů, co šlo do toho petroleje. Moje pudy byly asi v tu chvíli silnější, tak jsem nedbal a svojí osmičkou nohou jsem přes jeho mimikrické křivky po obličeji vylez ven. No a teď jsem čekal každou chvíli nějaký výbuch. Tak jsem k tomu běžel, no bylo to tady, já nevím, 10 metrů, 15 metrů ode mě. Posledního pouštího kapitán, tak jsem odešel taky. Když odešli kus, tak se zastavili, no v tomto baflo už byl oheň. A ten civilista v té bílé košili měl na krku fotoaparát. Jediné, co jsem měl na krku, tak to byl foťák. Když jsem utíkal, no tak se otočil, no ještě jsem to fotil. To není, že by se zachoval profesionálně, to byla kravina, protože já jsem měl utíkat a nefotit. Někteří mý kamarádi tvrdí, že jsem utíkal a měl jsem ten foťák na zádech, jo? Ale to není pravda. To já jsem utíkal pospátku a fotil jsem, normálně jsem se otočil, jo? Tady k tomu
A cvakal jsem to po sedmi snímcích, bohužel mi došel film. A pak už jsme jenom se dívali, jak to dohořívá, no. To už nám vůbec. Koukali jsme, no. Pocitem jsme nevěřili, že to je náš vrtulník, který jsme přivítli, že to hoří. No a když jsem se rozvíjel, tak jsem viděl Honzu Plesníka, jak klečí a kouká na to. A Ludva dofotil a plakal. A v ten moment, jako jsme se na sebe podívali, objali a slzy v očích. Jo? A dívali jsme se, jak dohořívá vrtulník. No? Dnes už podplukovníci ve výslužbě Karel Jančík a Ladislav Káva létají vrtulníkem jen ve vzpomínkách. Ze štíhlování armády poslalo do civilu i tyto dva zkušené profesionály. Z filmařů Ludvíka Klegy a Honzy Plesníka udělala jejich první a doufejme i poslední letecká havárie hrdiny jednoho z dílů našeho seriálu. Paradoxně nebo logicky seriálu, na jehož natáčení se už několik let osudově podílejí. Ta osudovost spočívala v tom, že podle vyjádření pilota letadla by mých 75 kg asi přispělo k tomu, že by už s tím vrtulníkem nepřeletěl les, který v té oblasti byl. Ty chvíle, než vlastně jsme vytelefonovali, co se přihodilo, jestli jsou v pořádku, tak byly dost krutý. Od té doby jsem se pak už vždycky bála, když měli lítání, dokud se nevrátil v pořádku. Já jsem byla v práci a dověděla jsem se to telefonem. A jelikož moje drahá polovice mě častokrát opakovala, že armáda špatné zprávy tímto způsobem neoznamuje, snažila jsem se být klidná. Teďka přijel a tak jsme se přivítali. No a já jsem ho prostě s radostí plácala po zadku. Trošku vykřikl, tak jsem říkala, ale co se děje? A on v tu chvíli říká, víte co, pojďte se posadit. Byla tady ještě jeho maminka a když nám začal vyprávět. Tak to ležel na zemi, tady to zhořelo z vrchu. Tady to je takové oškvařené, ale prosím, funguje, je neustále ostrý. Jo, nůžky jsou funkční, akorát to perečko se spalilo, jinak ten nůž funguje. A seškvařilo se mi párátko, no, tak to bylo to nejší. Ale jsem rád, že ho mám, protože to mám takovou vlastně relikví, kterou mám vystavenou doma, pořád ji mám na očích a pořád mi to připomíná vlastně tu chvíli, kdy jsme tak mohli eventuálně dopadnout my. Máte práci a mysleli jste si, že s penězi hospodařit umíte? Žili jste spokojeně bez dluhů a najednou to tak není? Tito lidé se ocitli v zoufalé situaci a snažili se ji řešit. Každému z nich jsme ušetřili...